Čau. Tak dnes jsme se tu sešli v kavárně Adria s Klárou Spilkovou 3 týdny před tím, než pojede na svůj další turnaj do Irska, kdy vlastně začne druhou polovinu své sezóny. Jsi krásně opálená. Kde jsi vlastně na začátku prázdnin odpočívala? Minulý týden jsem se vrátila z Řecka, kde jsem odpočívala asi týden. Který turnaj jsi hrála naposledy a jak se ti tam líbilo? Poslední turnaj jsem hrála ve Švýcarsku, kde jsme byli spolu a bylo to moc fajn. Hřiště se mi hrozně líbilo, hrála se mi tam hrozně fajn. I ty jsi říkala, že se ti líbilo, že jo? A byla škoda, že jsme vlastně dohrávali druhý kolo až v neděli a hráli jsme jenom 3 kola, takže jsme neměli takovou šanci zahrát tak dobře, ale hrozně se mi tam líbilo, ty jezera a ty hory okolo byly hrozně krásné. Jsi typ golfistky, která potřebuje být stále v zápřahu, nebo ti lepší vyhovuje, když si můžeš mezi turnaj odpočinout? Asi raději odpočívám mezi turnajema, protože to dopadlo tak, když jsem hrála v Německu, na Slovensku a v Holandsku, že už jsem toho prostě měla hodně. A potom, co jsem si vlastně týden odpočinula a jela do Švýcarska, tak to bylo 100x lepší. Vyhovovalo ti hřiště ve Švýcarsku? Jak už jsem říkala, tak hřiště ve Švýcarsku se mi strašně líbilo. Bylo rovný, takže jsme nikde po kovcích nemuseli chodit. Greeny byly krásný a fakt se mi hodně líbilo. Bylo takový parkový a to já mám ráda. Ví se o tobě, že nemáš ráda linksová hřiště. Proč? A jak na tom budeš pracovat? Tak nemám je ráda kvůli tomu, že na nich prostě nehrajou a že se na nich hraje vlastně hlavně jenom ve Skotsku, takže na ně vůbec nejsem zvyklá. Když tam přijedu, tak prostě je to pro mě úplně něco novýho. Když to třeba hraju jenom jednou za rok, tak je to hodně těžký. Ale budu si to muset naučit, protože se tam hraje British Open, že jo? A chtěla bych se asi na to připravit tak, že třeba před British Open bych si jela na týden zatrénovat do Skotska, abych si na to trošku zvykla, no, protože nemám vůbec šanci hrát linksový hřiště. Když si vezme všechna hřiště, na kterých se konaly turnaje Ladies European Tour tento rok, na která nejradši vzpomínáš? Myslím, že se mi nejlépe hrálo v Turecku. Co se stalo v Holandsku, kde jsi zahrála 15 ran nad par? Myslím, jak už jsem říkala, jsem byla hodně, hodně vyčerpaná a už jsem to nezvládla. Ještě to hřiště se mi do toho moc nelíbilo a ještě do toho jsem měla smůlu, takže myslím, že jsem si to tam všechno vybrala a potom už to bylo dobrý. Myslíš si, že za tu dobu, co hraješ, se nějak změnil tvůj postoj ke golfu, když jsi začala vlastně hrát jako profesionálka teda? My všem odpovídám, že je to prostě, je to hodně jiný. Ten golf je jiný, ale furt hraju ty turnaje a snažím se zahrát co nejlíp. Takže v tom je to pořád stejný. V něčem se to změnilo a v něčem ne. A postoj ke golfu mám pořád stejný, že chci být prostě jednou nejlepší na světě. Jak to máš nyní se školou? Zvládáš všechno podle plánu? Podle plánu se to trošku nezvládlo, ale budu dodělávat vlastně teďka 4 předměty ještě o prázdninách, takže si myslím, že to zvládnu a že nastoupím do 2. ročníku gymnázia v Radotíně. Do konce sezóny ti zbývá 8 turnajů, na které se zatím nejvíc těšíš. Tak určitě se těším nejvíc do Česka, na Albatros, protože to je prostě, budu doma. Doufám, že přijde hodně lidí, hodně lidí mě podpořit, protože tam budu hrát a na všechny se prostě budu hrozně těšit. Takže všichni přijďte. Budeš tváří turnaje na Albatrosu. Jak se na svou roli připravuješ? Akorát jsem minulý týden měla focení a hrozně se mi vždycky líbilo, když jsem někam přijela, když nějaká holka byla tváří tý turnaje, třeba jedna švýcarská. Švýcarka byla na vodě, každá holka pila vodu s její fotkou. To se mi teda líbilo, to bylo vtipný. A jsem hrozně ráda, že to vlastně bude tady ten rok tady a že to můžu nějak podpořit. Jak dobře hřiště znáš? Hřiště znám dobře, hrála jsem tam už párkrát a moc se mi líbí a těším se tam. Myslíš si, že díky znalosti hřiště budeš mít lepší šanci na něm zabodovat oproti protihráčkám?
Myslím si, že to pro mě bude určitě výhoda, protože je vždycky lepší, když to hřiště znáte, víte, jaký tam jsou nástrahy a nemusím mít třeba dvě cviční kola, že jo, abych se předtím prostě vyčerpala, ale můžu jít třeba jenom jedno a spíš si to tam jakoby jenom projít a říct, jo, tak teda tohle to je tady a tohle teda to je tady. Spíš si to ujasnit, než bych to hřiště poznávala úplně znova, že jo, což je úplně super. Spoustu lidí zajímá, na co golfisté myslí při úderu, při momentě úderu. Na co myslíš ty? Já myslím při úderu vlastně na vůbec na nic, protože si myslím, že nevím, musíš všechno vypustit a doopravdy nemyslet vůbec na nic. Co tě nejvíce uvede do psychické pohody? Asi Aneta. To asi ty, no. No. Je velký rozdíl mezi Klárou Spilkovou před 4 lety, když jsi byla hostem v talk show Jana Krause. Jak se změnil tvůj golf? Můj golf se změnil od té doby, že jsem samozřejmě jsem se zlepšovala a zlepšovala a snažím se furt hrát. Samozřejmě jsem přišla k profesionálům, že jo, což byl úplně ten největší krok zatím. A snažím se furt hrát, budu se snažit hrát co nejlíp, aby pan Kraus mohl jednou ten míček vydražit, že jo, za pořádnou pálku. Klárko, já ti děkuju za rozhovor a těším se s tebou do Irska. A přeju ti hrozně moc štěstí do celé tvý kariéry. Taky ti děkuju za rozhovor, zdravím všechny čtenáře Golf.cz a přijďte se na nás 9. až 11. září na Albatros podívat.